A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Gabriela Koukalová. Gabriela Koukalová, dovolte mi, abych vám tady předal kytičku jako dárek a takový něžný přivítání. Těší mě, že jste k nám přišla. Ono tady máme trošku z toho kape voda, což my řešíme takhle jako doma. Tak. Děkuji vám, tak. To je moc milý. Tak takovýhle úvod jsem si určitě nepředstavoval. No já jsem vám ho chtěl udělat tak právě něžný. Tu kytičku si můžete dát sem a já vám ukážu takovou fintu jako doma. A když to dáte sem, já bych jí dal zatím zpátky sem. Děkuji, když jsme u těch rostlin, já jsem se teda dovolila taky vám přinést takový dárek, a protože vím, že nejste moc jako asi sportovní typ. Jak jste na to přišla? No, jako já jediný, bych čemu se vyhejbám, je biatlon, jinak všechno dělám. Tak jsem si vám tady dovolila donést jednu věc, ano. Bohužel teda jenom jedna, protože tu druhou nemůžu se za boha vzpomenout, kde je, ale myslím, že třeba na rajčata je docela dobrá i tahle jako jedna. Počkejte, ale to je vaše tyčka původně. Přesně tak. A co jste s ní vyhrála? No, myslím, že určitě několik světových pohárů. Je to, je to taková letička? Tak děkuju mockrát. A ještě než se mě začnete ptát, tak dovolil byste mi udělat takovou jednu věc. Já mám tady totiž jeden takový malý dárek pro člověka, který tady je vlastně skoro každý díl a ještě ho jako nikdo neobdaroval. To máte pravdu asi. Tak jsem se na něj vzpomněla a je to pan Vodvárko. To je od vás krásný, no tak prosím. Já jsem mu tady přinesla za jako opravdu vzorný členství, tady už bych řekla. A vzornou účast v tomhle pořadu tady je takový malý dárek. No to je od vás krásný. To je jasný prvenství, jako bez debat. Ne, teď, potom. Nikdo, ne, to jste moc hodná a jak znám pana Vodvárku, má z toho ohromnou radost. A já myslím, že si to, když tak já mu to schovám. Aby to, ale já si myslím, že nebude vůbec špatný připomenout si s dovolením, kde je Gabriela Koukalová, kdyby náhodou někdo z vás neměl tak úplný přelet, myslím tedy z hlediska sportovních výsledků. Tak je vítězka světového poháru v biatlonu 2015-16, dvojnásobná stříbrná medailistka ze zimních olympijských her 2014, mistryně světa ve sprintu, stříbrná z vytrvalostního závodu, bronzová ve stíhacím závodu z Hochfilzenu 2017, světová šampionka ve smíšené štafetě a držitelka stříbrného kovu z vytrvalostního závodu Kontiolahti 2015. Gratuluji. A všechna moje úcta, madam, k vašim výsledkům. Koukal jsem na to vždycky s obdivem a ještě s větším obdivem, že jste vždycky závodila pohledná. Nejenom proto, že jste jaksi přirozeně krásná, ale že jste si dala ještě záležet, to mě na tom fascinovalo, že jste byla vždycky namalovaná na ten závod jako na ples. No, tak ono to byla jedna z mála věcí, na který člověk se mohl spolehnout. Jako vzhledem k těm sportovním výsledkům, ty byly tak nějak jako vrtkavý. No, ale nebo... oni to většinou ty závodnice nedělají, třeba, že by je ty náušnice brzdily nebo něco takového. A tady to vidíme zrovna. Ale vy jste si to vždycky jaksi udržela, že jste teda závodila v plném dámském nasazení. No, tak já jsem si říkala, že především jsem žena, až no. Pak závodnice. Já zase to mám obráceně, já jsem spíš závodník a pak až muž. No, ale teď jsem koukal, vy jste vydala knížku autobiografickou a koukal jsem, jak oni vás mydlej, melou, teda. Samozřejmě nemyslím bulvár, tak bulvár musí, co má dělat chudák. A druhá věc je, oni vždycky vytrhávají věci z kontextu a ty negativní, pozitivní, co s tím. To nudí i mě, číst si něco pozitivního, takže dobře. Ale mě zaujalo, že se zvrhla taková všeobecná radírna, jak máte psát, jak máte žít.
co, zaujala mě věta, tudy cesta nevede, napsal jeden z novinářů. No teda. Já jsem se ho zeptat, kudy cesta vede. Ale vy jste napsala autobiografickou knížku. Přesně tak. A napsala jste ji, asi si typuju, podle svého nejlepšího přesvědčení a tak, jak věci vidíte vy, což je podstata autobiografie, že by měla být upřímná. Jinak ty věty o tom, že všichni mě chápou, všichni mě pomáhají, děkuji všem, to se říká na Oscarech při přebírání cen, ale nepíše se to do autobiografií. Psala jste to tak? No, jako rozhodně jsem to tak psala. Ne, ale oni vám vytýkají, že tam máte negativní nějaký reflexe lidí z týmu nebo něco takového. Tak ono, jako ty témata jsou natolik kontroverzní, že mě bylo úplně jasný, že to jako lidi napadnou a že to bude jako dvojsečný, ale já jsem si pořád říkala, že viděla jsem v tom prostě smysl. Jako no. Myslím, že vzhledem k tomu, že se ve sportu pohybuju jako takřka o 2 let, tak... No, ale vy si můžete psát autobiografii, jak chcete, chci, jak ji vidíte. A můžou ty lidi nebo ty účastníci na to reagovat, říct to tak, Gábinko, není, a napsat svoji knížku nebo svoje články a tak dále. A u vás je to ještě teda jaksi umocněný tím, že jste tam prozradila vlastně, že jste celou tu kariéru toho závodění trpěla tou poruchou příjmem potravy, o což obdivuhodnější jsou ty vaše výsledky, je otázka... Dokonce, jestli to není cesta. Tak já si myslím, že to jako se... rozhodně není cesta. Ne? Myslím, že kdybych jako přistupovala k tomu, myslím od začátku, tak jako správně v tomhle směru. Takže možná ta moje kariéra byla ještě o něco jako delší. Vy někde zmiňujete, že vlastně to vzniklo kvůli nějakým připomínkám, že jste macata nebo přítěle a tak dále, což vás traumatizovalo, takže jste začala mít trošku obavy o tu svoji postavu, figuru. A to jste měla jaksi nejen asi v tom sportovním, ale i v tom ženském kontextu, ne? Nebo já nevím. No, myslím, že tak nějak jako celkově, protože celkově. Ten člověk jako v 17 letech moc není jako schopný rozlišit, co vlastně, jako jak ano. se to brát, prostě se to bere. Jako... Já jsem měla pocit, asi po většinu té svojí kariéry jsem to brala, že prostě musím jako mít nějakou předepsanou váhu, kterou jako, která mi byla stanovená. Aha. A jakmile jsem ji jako nedodržovala, tak jsem měla pocit, že vlastně jako je to špatně, že nemám jako šanci potom vyhrát nebo prostě být úspěšná. No a vy tam někde popisujete i jaksi tu dramatickou scénu s tou lžičkou, jak jste si chtěla vyzvrátit, nebo pomoci ten dávivý reflex, jak si odstranit lžičkou. My tady máme tu fotografii, to ostatně máme. To je nádherná, to se podívejte. No, to je lžička ve vašem trávicím traktu. To ještě dobře dopadlo, že? Jo. Na to, jak riskantní. To vlastně je mít v sobě takovou lžičku. Kovovou. Hmm. To je kovová? Je kovová, no. Kovová. No, ale o to upřímně řečeno je obdivuhodnější, jakých výsledků jste dosáhla. No tak víte, já myslím, že spíš jakoby třeba ta porucha, kterou jsem měla já, takže se jako docela liší od těch, který mají třeba modelky, protože jako těm jde o to, aby byly třeba ještě mnohem štíhlejší. A mně stačilo, když si udržím jakoby nějakou váhu, která nemohla být ani nízká, ani vysoká, prostě jako ale stejně dobrá. Ta zátěž pořád s tou stravou a myslet na to a tak dále. No a co říkáte tomu, jak se na vás vrhli, nemyslím bulvár, protože ten je jaksi mimo cestu, ale... Myslíte manžela? Nemyslím manžela, ne, jak se na vás vrhli v rámci posílání té knížky, myslím. Jak vlastně mě fascinuje, nebo já jsem nepochopil, proč někomu vadí, že vy píšete, že s někým si nerozumíte, no tak proč... A co je na tom, jako? Nebo jak se na to díváte vy? Já jsem si říkala, že i kdyby mě jeden jediný člověk napsal, že... Třeba mu to jako pomohlo, to, co jsem vlastně napsala, že by se nějakým způsobem třeba ztotožnil s tím příběhem nebo vlastně měl problémy podobného typu. Takže mi to jako za to stojí vlastně. Tak to nějak, já myslím, že vám napíše. No, jako já jsem o tom teď přesvědčená, nebo když čekala jsem jako velkou melu těch reakcí, ale vlastně jich je už ani ne stovky, ale tisíce. Prostě to ani se nedá jako stíhat číst, takže mám takový pocit, že vlastně... Záleží, nebo je to vždycky o tom, na co se tak člověk jako trochu upíná. Já se upínám na ty dobré věci a to, co jako... Ať lidi nesouhlasí, kdy to je jako no, jejich to je legitimní, to prostě, ano. Ano, já se třeba... Samozřejmě je to fajn jako slyšet někde nějakou, jako, nějaký jiný názor a... Ať si ho jako ty lidi... Ale já bych chápal i někoho, kdo je znalej toho prostředí, že bude spochybňovat třeba tu vaši tézi a říkat, já to znám, tak já mě a tak dále. Ne, ono to je prostě... Jak si ultimativně, že tak se to nemá psát. To na tom šokovalo i mě, protože
to je bez ohledu na to, že to je vaše knížka, pro mě šok, no, že vám lidi... někdo říká, jak máte psát svoje vidění světa a svýho života. Jako, jestli napsali jako velkou celou řadu knížek, takže... Ne, ale že mně přijde jaksi nebývale negramotný takhle se chovat k někomu, kdo napsal svou autobiografii, notabene k dámě, která má velký zásluhy ve sportu pro tuhle zemi, takže bych čekal i jistou úctu a když tak delikátní sdělení. Na druhou stranu mě zaujalo, to vy taky popisujete v té knižce, vy nejste takový ten organizovaný typ, že jo? Vy jste taková trošku jaksi bohemsky rozlítlá, dokonce bohemsky. Vy jste se zaobírala malováním, že jo? Nebo zaobíráte? Trošku. Měla jsem šanci se malinko jako do toho prostředí podívat a... Baví vás zpívání, to... jak jsem čet, že jo? No to čili jste tak si, jak si trošku... Mezitím jste si teda vyhrála v biatlonu, co šlo, ale kromě toho jste taková trošku bohemsky neuspořádaná, protože jsem čet, že jste měla problém někdy s těma časama a s tou přípravou, pořád. Je to tak? Jo? Pořád. Akorát jste nemohla najít líže jsem... třeba před závodem? Ne, to úplně je to. Většinou jsme měli člověka, který nám je třeba připravil jako na předem domluvené místo, nebo nám je přinesl na start. Takže tam ten problém úplně nebyl, ale myslím, že mám jako celkově nebo celoživotně jako problém s organizací času. Jediný den, kdy jsem neměla problém, byl dneska. Dneska? Jak to? Protože já, když jsem si jako, měla jsem takovou představu, že jdu jako k vám, tak se mě vybavila úplně taková ta mikulášská besídka prostě v té tělocvičně, kde je strašná spousta dětí a všichni se bojí, jako co přijde teda. Jo. Jak bude mít čert velkou vidli a takhle jsem si jako představovala vás. A proto jste... Radši vzala tu hůl ještě sebou, kde by náhodou třeba bych takhle do vás mohla jako... malinko jako... No ne, ale počkejte, ale říkáte, že to byl jediný den, kdy jste neměla problém s časem. Jako, protože jste od rána byla připravená. No a sice jsem přišla včas, ale jsem zapomněla jako další věci, které jsem potřebovala sebou, takže on to bylo takový jako jo a ne, malinko. No, oni se vás pořád ptají všichni, jestli budete v biatlonu pokračovat nebo ne. Já myslím, že to teď nemůžete ani vědět. Ono se říká nikdy, neříkej nikdy, ale že to není ani to podstatný asi. A musím říct, že to není úplně tak jednoduchý, jako, že není. I pro mě je to jako velký krok, protože já teď sama jako se tak trochu hledám, ale snažím se to vždycky vidět jako z té lepší stránky, že jsem teďka takový jako prostě novorozeně, který takhle leze po tom světě a dívá se prostě, co tak vlastně, jaký jsou tam ty možnosti a berte tak. To, že se vracíte s tím mikulášský, no. Asi tak. A teď to zpívání, to vás taky zajímá, vy teď někde zpíváte, že jo? No teď máme takovou, nebo malinko jsem začala sympatizovat s takovou kapelou, která se jmenuje Sousedi. A je to vlastně kapela, řekla bych už jako mých kamarádů, který zpívají převzatý písně. Ano, ano. Takže to jako není, nemám vůbec žádný ani výtvarný, ani jako hudební ambice, ale tak nějak mě to jako vlastně těší a baví a tak se tak tam jako tady ráda taky vracím. Zaspíváte, ne? Jestli dostanu tu příležitost. No tak říkali jsme, že pro vás cokoliv. A jenom mě řekněte, co byste chtěla, nebo co plánujete, že budete zpívat? No teda, tak já bych chtěla zpívat jednu písničku od Lady Gaga. A kterou? Která se jmenuje Million Reasons. Million Reasons. Million důvodů. Gabriela Koukalová. Need one good one to stay.
Baby, I just need one good one to stay. Gabriela Koukalová.